se ti dneska hrálo? Tak první čtvrtinu jsem hrál docela dobře, to jsem měla ještě síly, ale tu druhou a tu třetí, tak to už síly došly, takže už to bylo těžké. Čí výkon bys chtěla dneska vyzvednout? Tak chtěla bych vyzvednout výkon Nicole Oldie, která pod košem odvezla fantastickou práci jak v obraně, tak v útoku dala 19 bodů, což je krásný. Teďka bych se tě zeptal na takovou otázku, když řvete ten pokřik, ono to není tomu úplně rozumět, mohla bys nám prozradit, co řvete? No, on je to pokřik jako spíš pro nás tak po povzbuzení a je to sprostý a říkáme jako, že jim dáme na prdel. Tak to moc prostý není, to je v pohodě. Taký klasický to je. Chtěl bych se tě zeptat, co jsi dělala nebo jak jsi prožila zimní pauzu? Tak já jsem přes Vánoce měla chřipku, takže jsem ležela v posteli. Na Štědrý den jsem se naštěstí uzdravila, už mi bylo líp, takže jsem si Vánoce užila a potom jsme měli vlastně takovou kondiční přípravu, jak v hale, tak i na oválu. Byla jsi někde lyžovat nebo něco takového? Děláš nějaký ještě jiný sport, kromě basketbalu? Lyžovat nesmím, protože jsem po operaci kolene, tak to nechci, nechci, aby se mi zase něco s tím kolenem stalo. A byla jsem si jakoby zahrát basket se Sokolovem, jsme se sešli celá parta a hráli jsme proti přípravce, což jsou vlastně 6-7 letý holčičky, takže to byla docela sranda. Jo, tak to muselo být dobrý. A ještě mi řekni, jaké máš další koníčky vlastně kromě sportu? Já mám ráda auta, takže ráda jezdím jakoby rychlýma autama a potom takový jakoby ostatní sporty, třeba volejbal, beach volejbal si ráda zahraju, nebo ráda jezdím na kole, ráda koukám na filmy a seriály, tím jsem docela známá, že vždycky na repre mám plný disk tady těma filmama a seriálama, tak vždycky propůjčuju. Jaká je tvoje oblíbená značka auta? Toyota. Toyota. Tak já myslím, že to bylo vyčerpávající, budeme držet palce do dalších výkonů a díky za rozhovor. Děkuju taky.